moc dobrý střel. A teď už jo. Tak teď si počkáme, až vykukne zleva ten voják a střelo do palice. Mám ho. Jak jste se sem kurva dostali? Přijeli jsme autem, hajzle. O co šlo? No, ale tak to víš, povídali jsme si o starých časech. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? Jdi do prdě. No jo, jasně, tak to už stačí, půjdeme. Myslím, že bys neměl mít čas, protože se máš starat o svou ženu, debile. Všichni jste mrtví, vy kurvy šikmovoký. Nezabíjejte mě, prosím. Udělám cokoliv budete chtít. OK, takže zdar a vítejte u prvního dílu naší nové série ze hry Mafia 2. Ano, na Mafiu 2 za těch 6 let, co je na světě, už točilo v Česku nebo na Slovensku mnoho lidí svou sérii z příběhu nebo z DLC těch třech, či z Jimmyho, Vendetta, Zrada a Joeho dobrodružství i samozřejmě, jak jsem říkal, z příběhu. Teď tu máte moji verzi Mafia, to je prostě naše česká srdcovka úplně s naprosto superovým českým dubbingem. A důvod, proč jsem ji začal natáčet, protože jsem měl v plánu ji prostě jednou natočit, konečně mám na to hard, protože to můžu nám nejvyšší detaily pěkně v klidu natočit celou sérii. A dalším důvodem je to, že příští měsíc ke konci by nejspíše měla vyjít Mafie 3. Takže bychom to zkusili prostě postupně za ten měsíc po klidu nějak odehrát těch 15 misí. Já už se teda přiznávám, dvakrát jsem s Mafii 2 odehrál, ale prostě ta vás nikdy nepřestane bavit a pořád v ní můžete v příběhu naleznout něco, co jste například předtím ještě nezjistili a přece jenom odehrál jsem ji dvakrát, což není vůbec, ale vůbec nějak moc hodněkrát. OK, takže my se jdeme pustit do toho a doufám, že to bude suprový a že by to skoro splynulo i s tou Mafii 3, která by nás měla čekat teda příští měsíc a to v dubnu ke konci, kdyby měla teda vyjít, že bychom to spojili a mohlo by to být i zajímavý. OK, takže dáme příběh a jako u všech her si nedávám ani snadnou, protože na snadnou je to prostě nudný, ani s většinou nedávám těžkou, protože já se nechci 80krát zdechat, ale chci prostě střední, což je akorát a jdeme na to. Ten, kdo se příliš mnoho riskuje, absolutně vše, samozřejmě ten blablabla. 2K Games a 2K Check uvádějí. Uvádí OK. Mafia 2. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra.
Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Pohni sebou, nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajsle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. No, a to byl život našeho Vita. A my jdeme na první kapitolu, domovina. Sicílie, červen 1943. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelské linie. Pát jsme přežili jenom tři. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. OK, dámy a pánové, a jdeme do hry. Teď nám to udělá takový menší tutoriál, jak to tak ovládat, ale to já už nepotřebuji, protože už to jaksi docela dobře umím. A jdeme na to, dámy a pánové, jdeme na to. Tak. Teď ještě nevím, jestli mám úplně dobře skorigovaný přes jenom s těma všema jak si nechce stojit prout, teď nevím, jestli jsem úplně v hajzlu. Jo, já si myslím, že kdyby nějaký to střel, okej, okay. Už mi to bylo jasné. Proto mě to nepustilo dál. A teď tady tím levým oknem, která mě tam robí, a tam pozor, protože tady bych si ten kulomot přece jenom není úplně nejlepší. Tak, a to místo je taková asi jediná, ve které se doopravdy extrémně hodně střetají, extrémně hodně výbuchů, jako takové to malé chvíli, to jinak prostě nemáte. Ale potom pokud, já si myslím, že už spousta z vás ví, o čem je příběh Mafie 2, pokud ví, že potom už jsou to prostě takové ty mafiánské přestřelky spíše, no i když občas je tam nějaká velká, ok, mi teda hlavní je granát. Tak, a máte to vysvěně, pěkně mezi granáty. Super. Tak, tady vidíme na hře Mussoliniho vojáky, jak hoří. Italští metkové. Tak, si vyberte pušku. No, to bych mohl i kolečkem, ale to máte jedno. Tak, a my pokračujeme. Teď tady vykopneme dveře, dámy a pánové. OK. A tady budu kryt, střílíme ty všechny, tady máme ještě dalšího. OK. Nádhera. Tak. Teď se větně dostaneme postupně nahoru. Jo, musíme jít tudy vlastně. Jsem si trošku spletl chodiště, tady se vykryjeme a pěkně ustřelíme hajzla. A OK, teď jsem se trošku netrefil. A teď už jo. Tak teď si počkáme, až vykukne zleva ten voják a střelo do palice. Tato místa ani není jako, ta první kapitola není ani tak o tom příběhu za stolík. To až potom uvidíte. Tak teď tady vykopneme dveře. A jo. Zvládli jsme to ráda, pánové. A máme tam kulomet, což je trošku vajzu. Tak, OK. No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to!
OK, teďka půjdeme teda na balkón, až to vidíme další obrovskou vojáky. A i přicházíme opět k další extrémní tvrdé bitvě. OK, super. Tady ještě máme chvíli třeba dalšího. Super, už se trošku ožijeme. Tak, a teď bude docela zajímavá cutscéna, která se mi líbí, no i za chvíli. Já si totiž vezmu ten nádherný kilomet a rozstřelím ten s ním všechno, co mají. To je docela pohodička, protože až tam nějaká stížila, stížená situace. Až přijede, tak se nevím, ale to je prostě tady to se nevím, ale to je za chvíli. OK, tady máme odkudeč sviní, co jsem udělal. Jo, takže musíme rychle rovnit, šťastně. Nehrozíme to, takhle dají do opustí, protože jsem tam opět trošku matenej. A jo, jsem tady vlastně, já teďka nebudu moc mazat dovnitř. Teď uvidíme tu cutscénu, ale no, teďka bude boom. Já to říkal. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Teď máme štěstí, teď budeme mít štěstí jako nikdy. Nejdu s tím budou problémy. A che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Una offerta da fare. Ma è più davvero Don Calò? Cacetto. Un congeco hanno samaritano i cuscini. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovesse ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava siciliana. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Tak dámy a pánové, a to by bylo z první kapitoly všechno, nejbrž chci to dělat po kapitolách, pěkně 15 dílů, takže já tu teďka přeskočím, necháme to uložit všechno a potom se pěkně vrátíme zase příště do druhé kapitoly, což bude, pokud se nepletu, domovina, kde vidíte už domov sladký domov, teď byla domovina a potom je domov sladký domov. A doufám, že se vám teda dnešní vstupní díl, kde jsme bojovali v Itálii na Sicílii v roce 1943, první díl z naší série z Mafie 2 líbil, pokud ano, zanechte like, sdílejte video, pokud ještě nemáte odběr, přijďte si mě určitě do odběru, budu rád, no a my se uvidíme brzy u druhého dílu z naší série z Mafie, mějte se pěkně a čau. To the world.